Čampulík 98 vás vítá u další části z našeho Let's Play ze hry Alien Isolation. Minulá část byla zajímavá, řekněme to tak a už o tom nikdy nemluvme. Co se ale stalo důležitýho? Náš kamarád Samuel zemřel, respektive se deaktivoval vzhledem k tomu, že je robot, tak spíš to můžeme říct takhle, když se pokoušel přeprogramovat systém Apollo, aby vlastně zvrátil tu spouru robotů. Bohužel, jakkoliv smutná jeho smrt byla, jakkoliv jsem to cápka měl rád, byl to levoun, protože se mu to nepovedlo, a tak já teď musím manuálně celý systém vypnout. Alespoň tak jsem to pochopil, nevím. Náš momentální úkol je vypni vedení, takže pravděpodobně ano. Tak já jsem teďka v nějaký chráněné oblasti, kam jsem si nesměl přinést žádný zbraně, musel jsem je nechat u vchodu. Alespoň to jsem si myslel, nicméně zjistil jsem, že nám zůstal náš omračovací obušek. Ha! Před pár dílama jsme s tím měli takovou nepříjemnou zkušenost. Já jsem se pokoušel omráčit robota a vůbec mi to nešlo. Myslel jsem si, že je to tím, že to byl náš kamarád. Ukázalo se, že důvod byl trošičku jiný. Demonstruji. On se musí přebít. Na moji obranu, koho by to napadlo, že se obušek má přebít? No dobrý, dneska už tak failit nebudeme, máme aspoň něco účinného, když tak někoho plaskneme, když po nás půjde, ať je to robot nebo člověk. U člověka to aspoň bude působit na trošku delší dobu. Tak jo, kterýma dveřma mám vlastně jít? Modrýma. Mně se ale víc líbí oranžový, tak já se nejdřív podívám do nich. Vypadá to, že jsou otevřeni oboje. Tak já vám nevím. O, co pa to tu máme? Tady je to zajímavý. A strašidelný. Pořád nejdu správně. To je nějaký secret asi. Naštěstí mi nic nehlásí ten náš detektor. Tak jo, tak asi se tu můžu procházet jak je libo. Máme tady nějaký terminál, tak hned máme nějaký počteníčko na začátek. OK, OK, já si nestěžuju, náboje do revolveru. No čeho mi teď jsou? Revolver mi vzali. No snad se nám ty zbraně nějak vrátí. No určitě se nám musí vrátit plamenomet vlastně. Vzhledem k tomu, co má být potom, to pálení těch mini nestvůr. No dobrá, tady uvidíme, jak se to tady bude vyvíjet. Prodej systému Apollo v kostce. To je reklama, proč je ten operační systém Apollo nejlepší. No, nechci ho úplně kritizovat, ale nějak zvlášť se nám neosvědčil. Obrátil je všechny proti nám. Ale říkal, že snadná komunikace s robotama, můžete si je v klidu zavolat, kdykoliv potřebujete. No, to je možný, ale že vás švihnou něčím po hlavě, to už vám neřeknu. No co, tak tady už někdo je. Krucinál. Kam pak jsem to vlez? Já mám takový pocit, že sem budu muset jít. Ale ještě tu nemám být. Tak já nevím. Kde jsem viděl ten pohyb? Dole pod náma hned. Jo, tamhle je robot, jasný, jasný. Můžu tady něco dělat? Použij přístupovou ladičku. Co dělám? Já jsem tady asi fakt moc brzo. No nic, když už to můžu použít, tak já to udělám, no. Ten robot se za náma nedostane. Tak jo, tak tohle známe moc dobře, v tomhle už jsme zběhli. Tam jsem vyloženě expert. Tak, no prosím, koukněte, jak rychle to zvládám. Získána administrátorská práva. Úkol byl aktualizován. Aha, takže tohle byla jedna z věcí, které jsem nejspíš měl udělat za účelem toho vypnutí vedení. Koukám ten... Co? Já už jsem zvládl, že se mi zavřeli dveře. Koukám, ten android má nějaký ochranný oblek. To je zajímavý. Co on tam dělá? Já ho nejspíš budu muset jít nějak vyřídit potom. Tak jo, doufám, že se nikdo nejde. Že jim nevadí, že jsem to vypnul. Tak asi teď mám jít do těch modrých dveří a vypnout něco tam, že? Projdi, projdi, šup, projdi. Takový nízký dveře, tak ve skutečnosti. Já mám více jak 1,90 m. V každých druhých dveřích se o něco praštím. Hele, ukládací terminál už funguje, tak nepohrdnu, že jo? Dávaj mi tady nějakou akční hudbu. Až zbytečně akční na to, že se cítím docela bezpečně. Kolikrát jsem tohle říkal a kolikrát už se mi to nevymstilo, co? Je tu někdo? Není. Mám věřit detektoru? Snad jo, jo, tak tam to vede někam dál, tak se podívám zase tady. Tady je zase nějaká počítačová místnost. Ale tentokrát tady nemám nic na čtení. Tak jo, teď jsem doufal, že na ně budu hodný, že budu mít aspoň nějaký zajímavější loot, víte, jako nějaký přístroje na vyřazování androidů a takhle, ale už toho máme vlastně celkem dost.
Sonická bomba, zábleskový granát. Sonickou bombu nemám, která to je? Co dělá? Jo, to je ta, co vydává hluk? No jasný. Má 4-sekundový zpoždění, po kterém se aktivuje. Tak to se mi hodí. Stejně mám plno věcí, tak co bych si to nevykraftil, že jo? Tak jo, tak kam pak se to dostává? A, někam na druhou stranu. To vypadá na tu samou místnost, kde chodí ten robůtek. Máme tady zvukovou poznámku. Dobře, senzor už si můžu vzít. Tak to přehrajeme, než to spustím radši. Ray, it's Chief. There's something wrong with your synthetics. The team I requisitioned to acid strip lower habitation just stopped in their tracks. They thought something about a hazard containment order, tried to get into my control booth, and then just marched off. I know I always complain about those spooky bald bastards, but now I've got proof their wiring's faulty. I've got a meeting with your boss Spedding tomorrow, and I'm gonna kick some ass. So when he starts kicking your ass, well, it's coming from me. Mně přijde, že si lidi stěžovali na neposlušní roboty už hodně dlouho před touhle spourou. A nikdo s tím nic nedělal. No tak vaše blbost, hoši, teda. Tak jo, tak máme tady další ladičku. Žádný problém. Jste mi tady měli přichystat nějaký větší challenge. Když už mi sem nedali ty zbraně, tak jsem čekal nějaký... Ricardo, conduit's offline for now. I've pulled up the Apollo schematics here. It looks like you can get to the access through the turbine shaft. The turbine's running hot, Ricardo. Full speed. There'll be an emergency shutoff nearby, but it won't stay off forever. You'll have to get inside quickly. Tak jo. Kde jsem viděl tu turbínu? Já jsem ji viděl v té druhé místnosti. Za těma oranžovýma dveřma, že jo? No jo. Tak proto jsem měl jít nejdřív sem. Oni věděli, co dělají. Doufám, že mi nejde nikdo naproti. Snad ne, snad jsme tady v pohodě. Na těchto světlých místech fakt vynikne, jak má ta hra krásnou grafiku, musím říct. Když je všude tma, tak to ani nemůžeme pořádně ocenit, ale teď. Teď jo, teď mě to posílá sem a já už jsem to vypnul. Já to musím udělat znova? No tak to jsem tu byl fakt zbytečně předtím. Turbine's off, way should be clear. Dobře, dobře, dobře. Kde je nějaká ta turbína? Teď úplně nechápu, co se po mně chce. Kam mám jít? Co? Kam mě to posílá? Vypni pohon turbíny. Já to musím vypnout znova? Já musím někam rychle doběhnout. Tak počkat, tak to já se nejdřív podívám, kde nějaká ta turbína je. Ať vím. Jo, to bude tohle. Jasný, jasný, jasný. Tak rychle poběžím sem. Výborně, jsme tu. Haha, co teď? Co mám dělat? A, žebřík. Dobře, dobře. Snad mě tady nezabije teďka něco. Dobrý, že by spadl na mě nějaký větrák nebo tak. Tak tohle bylo zajímavý. Na co je tohle tlačítko? Aha, jasně, tím to zase vypnu. Dobrý, nepotřebujem. Tak fajn, tak zatím se tu dneska orientu. Nemusel jsem si zatím hledat, jak se co dělá. This is gonna be tight. Good luck. Ripley, you're getting deeper into Apollo and your radio signal's getting thin. I'm gonna lose you soon. Nah. Great. Just keep them crossed for me, huh? There's gonna be lots of Joes down there, Rip. Could be dangerous. Samuel sacrificed himself so I could get here. I've gotta try. I thought he was a pretty nice guy for a synthetic. Me too. Jo no, Rip Samuels. Ale jako já ztratím spojení s Ricardem. Potřebuji, aby mi někdo radil. Kam jsem to vlez, proboha? Hele, energetická sada, injektor. No dobrý, fajný věci. A ukládací terminál, to je taky fajné. Další oranžové dveře. Ty mi to ani neradí, kam mám jít. Odpad, už taky je potřeba. To ta sonická bomba se vyžádala věci. Mám se připojit na Apollo v této místnosti? Cože? Přesně tady, kam se koukám. Že to je skříň. Jsem blázen nebo co? Ricardo, main entrance is locked. Any idea what to do next? I can't hardly hear you, Ripley. Your signal's just a quick fake. Ricardo? For Christ's sake. If you can hear me, find another way to make contact. Something's up with my earpiece.
Že ti jasně řekl, že tě neslyší, pro boha ženská. Najdi řídící místnost pro lidskou konzultaci za polem. Tak, teď už mi to ukazuje správně. No hura, já tady mám těch pointů víc. Japato. Každopádně cesta vede spíš tudy. Tak jdem sem. A kruci. Ještě ta hudba, jak se ozvala, strašidelná. Dobře, takže tam je robot. Já se zatím vlezu sem. Snad to zvládnem. Snad nás nevyhmátne. Tady je další vchod. Já vlezu na počítač. Zkusíme si něco přečíst. Já se ho bojím. To jsou taky hajzly ty roboti. Zvýšená úroveň biokarantény. V podstatě delší větou popsáno, co je v tom názvu. Prodáno, přehrát, počkat, ve služebních něco je? Není. Tak si to přehrajem. Something crazy just happened. Sebastopol is off the market. We got a buyer. The weeks before they start taking the place apart and they U-turn. After all those endless presentations and tours, I guess the talks weren't stalled at all. Someone at company headquarters just had to click his fingers. A message of confirmation just came in. Apollo is currently receiving a packet of new operation rule sets. So I guess the deal's sealed. Now this is board level need to know stuff until it's announced to shareholders. Quite the promotion, huh? No jo, další interní informace tady máme. Extra! Kde je ten robot? Tam uniká nějaký plyn? Do tohohle vlíz nemůžu? Tak já nevím, jak se tam dostanu přes to. Já bych si mohl aktivovat lékárničku, že jo? Ta se hodí teďka. Spíš by se hodila tady nějaká pořádná lékárnička, ale OK. Takže ono to po mně bude chtít. Abych to celý obešel těma oranžovýma dveřma. Jasný. Jasný, mě to schválně posílá tou delší cestou. Ne, to... Co? Jasně, tady je maska. No prosím, můžeš do nebezpečných oblastí, děkuju. Jak se jim mohl přehlídnout? Tak jo, tak můžem normálně těma modrýma dveřma, není problém. Doufám, že vydrží na furt, že do ní nebudu muset nic hledat. Ježišmarja, ale vidím v ní ale úplný prdlajs. Taková špinavá, to se si mu aspoň otřít kapesníkem. Jo, takže, jo, chápu. Tady je ten robutek, co tam něco koumal. Oh, to je zamořená jenom tato jedna místnost? OK, co vám můžu dělat s tímhle přemostěním? Vypnout ten plyn, až půjdu na zpátek, že jo? Přesměrování plynu, vypnout systém vysílačky, zapnout, třeba se to bude hodit. Tak jo, tak kde pak seš, androidíku? Před chvilkou se mi objevil, jakože mě probleknul a už ho zase ne... Podle tohohle je přímo u mě. Cože? Jo, tady. Se proplížím takhle. Nevidíš? Nevidí. Mě fakt nevidí. Tupounek jeden. Tupoun obecný. Tak jo, já ho takhle celýho obejdu. Snad nejdeš do poslední řady, hochu. Kam jde? Když se zastaví, tak já ho nevidím. V tom případě mi fakt nedá smysl, jak to, že jsem viděl ve Třelce tenkrát. Mám jít tudy. Mně to nedá, abych se nepodíval do této místnosti. Kde seš? Parchante jeden. Kde seš? Tady. Něco dělá. Ne, tady není. Dobrý, podíváme se sem. Co tu máme? Energetickou sadu, máme tady terminál. Nevím, k čemu je. Tady potřebuji obnovit energii. Tady asi budu muset něco vypnout. Moment, můj, kam jdeš? Jde prv stealth. Tak podívám se na terminál, narychlo. To si můžete přečíst, když tak přitom. Při editování, co tady bude? Hromadné chyba, spustit nouzové chlazení? Jasně. Proč by ne? Třeba to k něčemu bylo. Teď to můžu spustit. Co se stane? Sejme to robota? Jo! Hustý! Je po něm! Já jsem genius. Já vím, že to říkám strašně často, ale prostě musíte mi dát zapravdu někdy už, konečně. Tady jsou zelené dveře, to se mi líbí, to je moje oblíbená barva. Hehehe, tohle bylo dobrý, tam je nějaká šachta. Kam pa vede šachta? Jo, tam už jsem byl. Tak já normálně tudy. To byl jediný robot v této lokaci? Kde pak? Tady je další. Tak jo, tady jsme měli fajnou možnost, jak se ho zbavit.
tímhle to tak snadný nebude. Proboha, co to mele? Ten má strašidelný hlas. Prostě obejdu, bez tak tam nic důležitýho nemá. Tamhle etanol, ten nepotřebujem. Vidíš mě? Nevidíš mě, že ne? Dobrý, je to dobrý. Pro jistotu se do té jeho místnosti podívám. Skalám se mu takhle za stůl, takže jo, takže tohle je etanol. Víte co, kdyby tady byla zase nějaká užitečná věc, jako byla ta plynová maska nenápadná? Asi ne, asi ne. Budu tě ignorovat, jo? Nenaháněj mě. Tímhle směrem je někdo? Kde pak vůbec nikdo? Cítíme se bezpečně, ne? Kam pak jsem to zase vlez? Tam je nějaká obří televize. A je tu ukládací terminál. To jsem nechtěl. Nech si obušek. Jo, tohle je ta první věc. Počkej, kde byla ta druhá věc? Ta byla někde tam vzadu. To už jsem jakože prozkoumal, že tam nic není, nebo to byl nějaký bug mapy, nebo co? Ta mapa je nějaká podivná. Přístupovou ladičku, jo? Aspoň je to zase ta lehčí věc. Mě fakt nebaví, jak se musím trefovat do těch pidičáreček. Jak jsme to dělali asi jenom dvakrát. Tak co pa se bude dít? Left hemisphere server banks. Now active. Right hemisphere server banks. Now active. Prohledej levou konzoli. Dobře. Tak se mám vrátit, jo? Jde po mně někdo? Všim si toho někdo? A mám prohledat i pravou konzoli. Ke který mě vede ten senzor? Tam už jsem byl. Jo, tak jdem nejdřív tam, kde už jsem byl. Ale tam je vlastně ten hajzlík. Oni vypadají docela srandovně, ty roboti teďka. Jak jsou navlečený v těch rádoby dupačkách. Mi dávají šanci ho obejít. Jdeš pomalu? Nejde moc pomalu. On teď přijde těma dveřma. No jo. Nepřijde, on pokračuje dál. Když tak tě sejmu obuškem, kámo. Když budeš dělat problémy. Dobrý, počkáme si kam půjde. Jde doleva a já mám jít. Zase mačkám špatný tlačítko. Kurňa, tam já mám přesně jít. No dobrý, tak tomuhle se asi nevyhneme, jdeme ho domlátit. Teoreticky bych mohl tam hodit EMPčko. Mám jich dost. Po každý zmáčknu špatný tlačítko prostě. Okay. If I power these up, one of them should give me access to Apollo security banks. Zapni to! Zapni to! Zvedni se! Oni jsou tu dva! Kde se tady vzali dva? Já jsem chtěl zapnout to nouzové chlazení. Víte co? Možná by je to sejmulo. Ono už to nejde. Už to fakt nejde. Nemám hysterický záchvat. No v podstatě jo. No už to fakt nejde. No tak jak to s nima uděláme? Já jdu sem. Takže hodíme sem EMP. A pak je dobijem, co říkáte? Zase špatný tlačítko pro změnu. Pojďte sem oba! Ono mu to nic neudělalo! No tak tohle je velký problém. Tohle je velikánský problém. Dej mi pokoj. Zkusíme to prostě proběhnout. Mačkat náhodný věci. Tohle je ono. Dobře. Neboj se, neutíkám, já jenom běžím. Tak jo, něco jsem udělal. Přístup k pravé paměti, jádro Apollo, přístup k terminálu domu. Jo, fakt nevím, co jsem udělal, ale bylo to správně. Teď bych mohl teoreticky jim zdrhnout tou šachtou. Nahání mě? Jdou sem. Kruci! Neopatrný běh způsobuje nehody. Jenom s nůžkama, kámo, já myslím, že budu v pohodě. Je pryč, nezodpovědné. Vzdali to? Krucinál, nevzdali. Tak jo, tak ty dostaneš obuškem. Je to dobrý, tohle jsme dostali. Tady máš jednu. Je to dobrý, tady máš taky jednu. Dobrý, teď už zdrháme. Šup do šachty. To jsme vyřešili pěkně. Yes. Výborně! Teda ale do obušku už moc nemám, přebíj to. Jenom 4. Tak takhle už to příště nepůjde. Neměl jsem se nechat
odhalit. Tady už jsme byli. Nic mi to neříká. Ale podle mě jsme tu správně. Naštěstí tu není žádný robot. Jo, tady jsem předtím našel tu plynovou masku. Takže je tohle to, co mám zapnout? Jo, to bude ono. Použij přístupovou ladičku. Zase je to ta jednodušší možnost. No prosím. Snad už jsem nějaký hackerne. Cože? Co to má být? Tady bude nějaký problém. Já to budu muset nějak zpomalit, protože tohle nemám šanci stihnout. Prostě nemám. Prolejzám nějakou jinou šachtou, někam trošičku jinam. Protože jsem tam viděl palivo do plamenometu. A taky doufám, že se nějak bude dát zpomalit tato blbost. Jinak to nedáme. Je to nějaký robot? Není, je to dobrý. Tady je palivo do plamenometu. No dobrá, můžu s tím teda něco dělat? Asi ne, tady je ten plyn, ber si masku. A tady se dostávám, jasně, zpátky sem. Tak nic, tak to mi nepomohlo. Se mi snažíte říct, že to jako fakt budu muset stihnout, jo? Máme tady nějaký terminál, už se na něj podíváme. Co by ne? Třeba tady bude něco zajímavého. Osobní, hromadné, zvukové, nechali nás ve štychu. Aktivovat hemisférické spojení. Pozor, vysoké napětí. Aha, to je, kdyby tady za mnou vlezli roboti, tak bych tady mohl zapnout elektřinu, protože je tady mokro. To dělat nebudeme. Zvukové přehrát. I could have called in a special team, secured the specimen, and we all would have been happy, but Apollo has got all communications. None of the technicians in Apollo Corps are answering my messages. We're all dying here, you bastards. You threw it all away. Fuck you, and fuck your company. Fuck you! Tohle mi přijde, že bych mohl nějak zapnout. Tuhletu věc. A třeba by mi to pomohlo. A to... Počkat, ale to mám zapnout teda ten proud tam? Nezabije mě to náhodou taky? Jasně, bylo to tohle tlačítko, no dobrá, tak to jdeme zapnout. Teď už to půjde. Možná nám to fakt nějak tu práci usnadní. Dneska tady řešíme taky hlavolami. Tak co to je, pohybové klávesy? Počkat, pomocí Enter zvýrazníš. Aha, já mám hledat ty bílý ty asi. To je jeden. Kde pak je nějaký druhej? Tady je druhej. Třetí, čtvrté, výborně. Teď se zaplo nouzový přemostění. A co pak jsem tím udělal? Pomohlo mi to nějak. Já jsem to zvládnul. Dámy a pánové, prosím, napište všichni do komentářů, Čampulík je genius. Zbývala mi ještě vteřina celá. Konzultuj Apollo. Proč se to třese, co se to děje, proboha, hlavně nevyboukni. Tak tohle je ono, to je jádro Apollo. Zajímavý. Jak ho mám konzultovat? Apollo, pověs mi. Kde je v zemi zdejší nejkrásnější? O, jak se to rozsvěcí. Tady bych to mohl možná udělat taky. Tak co bude? Fajná hudba, to mi připomíná strašně vesmírnou Odysseu, kterou jsem letos viděl poprvý mimochodem. A z 90% je to nuda, ale jinak je to dobrý, no. Já jdu dovnitř přímo. Wow. It isn't on the damn station. What? Fuck.
Prozkoumej centrální reaktor. Já se obávám, že Apollo ví, co dělá a karanténu odmítá vypnout, protože on tady ve třelec s náma pořád je. Jo. To je taky jedna možnost. Radši si dám lékárničku. Koukám, že mi docela dali ty roboti. Ale je to dobrý, pořádali jsme se s nima slušně. Tím myslím slušně ve smyslu dobře. Já mám jít tudy. Tak počkej, já se nejdřív podívám do tamtý šachty, co si můžu otevřít ještě. Vydrž zvednutý. Tady bude něco cool. Nebo tam nebude nic. Tlačítko nic neudělalo. Možná už je pozdě, měl jsem to zkusit předtím. No nevadí, nevadí. Tak lezeme dolů. No určitě. Zkontrolujeme to tady. Podíváme se, co je za problém. A tady je to zajímavý, tady je to pěkný. Ne, přímo jakože pod to jádro, já nevím, to nevypadá bezpečně úplně. Aby to teďka nezačalo... Já si představuji, že to je jako raketa, tak aby to na mě teďka nezačalo ze spoda chrlit oheň. Asi to tak nefunguje. To je zase nějaká úplně jiná lokace, něco fajného. Jo, tak tímhle asi budu muset někam vyjet nebo něco. Nejdřív kouknu na počítač, páč to bych nebyl já. A kdo pak mohl tady psát nějaký poznámky, že jo? To je takový místo, který se k tomu úplně moc nehodí. Vážně? Tady je plno poznámek zrovna? OK. Dneska je 11. prosince 2137. Tady to hlásí, že jsme přijeli na stanici. Ale to už měsíc ta biokaranténa běží. Tady už je ten problém delší dobu. Počkat, držte to v tajnosti. Tady se furt baví o nějakém nákupu. I to bylo napsané v tom počítači v Apollo a já nechápu, o co jde. Aha, žádný další už to nejsou. Tady je nějaký obchod s lidma, nebo co, to nedává smysl. Mluví o nějakém nákupu a to, že tady mizí lidi, ale... nechápu to. Tak, do strojovny. Refusing to lift the lockdown. It says there's something up with the reactor. You're from the company. Tell it you don't give a shit and to do what you say. Sorry, Ricardo, but I'm small fry. Me, Samuels, Taylor, we all are. Guess if we amounted to anything, Apollo wouldn't be so ready to see us killed. Výborně. Tak už to chápu teda, ale... nějak se tím nenechám rozhodit, já mám akorát radost, že je Ricardo pořád na drátě. Ten mi chyběl, už jsem ho dlouho neslyšel, sice mluví trošku jako James Corden, který ho nemám rád, ale je černý, takže to určitě Corden není. Tak jo, tady jsou tři něco, roboti, viděli mě už? Nevadí, tudy se ke mně nedostanou. Takže, mám zapojit tramvajový systém, mám to udělat? Co mám za úkol? Nemám žádný úkol, dostaň se k reaktoru. OK, tak asi potřebuji k tomu tramvaj. No dobrá. Šup, jdi to mačka. Neblbni, tady se nemůžeme zdržovat. Tak, zmáčknu D, nebudu ho poslouchat vůbec, nejsem blbej. Jsem myslel, že to bylo jakože bug, co se vyskytoval jenom v té jedné lokaci, ale ne, oni mi budou špatně radit po každý. Tak jo, a co jsem to teď zapnul? Pak jsem zapnul nějakou tramvaj, nebo co to bylo? Co tady kape na mě? Co tady teče z těch trubek? Vy byste si měli zavolat instalatéra na to. Tohle není normální. Nějaký generátor. Můžu ho zapnout? Můžu ho zapnout. Co to je? Aktivovat tramvaj. Tá! No prosím. Hned jim ujedeme tady robotku. Šalinou. Zajímá, jak bude vypadat tady tramvaj. Se představuji asi trošičku jinak. A my jim neujedeme. My si jenom... Jasně. My si jenom... odklidíme tramvaj z cesty. No tak nic, no je na ní nějaký loot? Asi ne. Ani jsem nezjišťoval, co tady mám dělat a stejně děláme postup, vidíte to. Důvtip! A jakožto důvtipný člověk jsem si to právě uložil. Tak dobrý, tady nějaká podivná pára. Což nám je vlastně jedno, protože už máme masku, takže žádný problém. Kampa, já to lezu. Ani si tady nemůžu nikde aktualizovat mapu. Tak mi asi neporadí, co? Kde pak? Mapa reaktoru se jen tak někde povalovat nebude.
To bude asi přísně tajný území. Ale hlavně víte, že ty nejdůležitější věci na lodi ovládají roboti. Jako by nikdo nepočítal s tou sporou. Tamhle kamera. Tak já vlezu radši do šachty, třeba se bude dát obejít. Aha, vlezu hned někde takhle vedle. On je u robota. Jo, aha, on tady stojí před tou kamerou hned. Kamera neregistruje syntetiky, to vypadá. Tak jo, co tu máme zajímavého? Něco pro mě? Energetická sada nepotřebuju. Chtěl by to nějakou... Jsi mě viděl? Ne! Zapneme si rádio, to jsem nechtěl. Ne! Sakra! Nestihl jsem to! Nestihl jsem to! Dej mi pokoj! Dej mi pokoj! Doufám, že jsi jedinej tady, že teďka nedoběhne pět dalších. Zvládli jsme to! Střelivo do šroubovnice! To už je druhý, co jsme našli. Už by to chtělo nějakou tu šroubovnici, nevím jak to vypadá teda. Tady jsou nějaký nákresy. Že bych si po něj aktualizoval mapu. Tak vidíte, jak jsme krásně dobili. Konečně mi vyšla ta moje taktika. Co se týká omračovacího obušku. Doteď jsem to po každý failnul. Kdybych tenkrát toho prvního robota, na který jsme ten obušek použili, plesknul hned, tak si nebyl takový problém. A zvetřel jsem už tuplem. Tak jo, tak tu jde radši vlejzat nebudu, když tam naproti něco je. Správná cesta, očividně. Dneska je to taky samý prohledávání. Dojdi tam, zapni tohle, zapni tamto. Chtěl jsem to udělat kratší, když už se nám to minule taky nepovedlo, o moc kratší. Ale, nevím, počkáme na nějakou akci, ne? Na něco super. Zase kamera. Dobrý, nedosáhne sem. Já se přece jenom podívám. Do tyhle místnosti, můžu tam i někudy, jinudy, jasně, tudy. Výborně, snad tu není žádný robot. Nikoho tu nevidím, ale tam toho jsem taky neviděl předem, takže nemůžu tomu úplně věřit. Co tu máme? Nějaký vylepšení. Získáváš jontový plán. Jasně, doteď jsem měl plazmovej hořák, teď už mám konečně ten jontový. Tak dobrý, nebyla to chyba v překladu. Fakt je tady těch hořáků víc. No to byla doba! Za chvilku končí hra pro boha živýho. Tamhle šla aktualizovat mapa. Jsem to prošvih. Tady jsem byl, tady jsem domlátil toho robota. Tak já jsem prostě slepej. Dobrý. Tak co pak nám poví naše mapa? O! Tohle se nám odhalilo, to tam předtím nebylo. Odhalila se nám další šachta. Šachtou se tam můžeme dostat, dobrá. Tak jo, tak víme, že to k něčemu fakt bylo. Mně je jasný, že dojdem do reaktoru a prostě tam bude ten vetřelec na nás čekat. To je úplně jasný. Takový naschály nám tady dělají celou dobu. Jako to, že jsme ho vystřelili z lodi. A už jsme ho, nevím. Skoro dvě hodiny nepotkali. Vůbec nic neznamená. Tady se setkávají dvě kamery? Vážně? Tohle bude větší problém. Vlezu pod tuhle. A teď... Vlezu po támhlectu. No jo. To je stealth, panečku. To je skoro jak Metro Last Light stealth. Akorát, že tady není tak snadný protivníky sundat. Jo, jasně, z té šachty budu muset sundat dveře. Budu je muset zase nějakým způsobem rozřezat. Předpokládám, že jontovým hořákem. Ještě jsem sem nešel hned. Musel bych se pro něj vracet. To se trošku rýmuje. Vůbec nevím, čím to je. Použít jonový hořák. Jsem napsal jonový. Nevadí. Jont a jon je to samý. Jon byl ten, co moderoval na vlastní oči, ne? Akorát se to psal trošku jinak. Tak jo. Tak to sundej. Jontový hořák se chová úplně stejně jako ten plazmový, takže pro nás to nějak zvlášť úžasný rozdíl, krom toho, že se budeme moct dostávat někam, kam jsme se předtím nemohli dostávat, neznamená. Ne, tam jsem ty dveře vůbec nepoložil, oni se kousek hnuli. To bylo podivný. Nemusím ani tak šetřit tou baterkou. Nacházíme na každém rohu. Další ukládací terminál. Jsou na mě nějak zbytečně hodný. Tady se něco stane. A.
Nevím, jestli jsem to měli teďka ukládat. Něco tam zapípalo na senzoru. Ježi, já se dostávám k těm třem robotům, že jo? To by byl teprve problém. Mám 3 náboje do omračovacího obušku, to by bylo akorát. Nemůžu je sejmout jontovým hořákem. To by bylo něco, panečku. Jo, tamhle jeden, já jsem se nevšiml. Škoda, že tady nemám žádný senzor na to, jestli jsem vidět nebo ne. Teď jsem zrovna... Jdeš sem? Ty vole. Jo, on mě vidí. Tak já tě nechám sem dojít a domlátíme tě, jako vždy. Ne, jak to, že mi to nešlo? Debilní myš blbne dneska nějak. Předtím jsem měl problém zapnout tam tu jednu věc, podržet obě tlačíka najednou. Nějak to prostě blbne. Sejmi ho, výborně, a domlátit. 1, 2 a 3. Tak. To byly 4 teda, ale nevadí. Další střely do šroubovnice. Fajn, tady je nějaký autíčko. Budeme si to moc vzít? To by bylo super. Máme tady vysokozdvižný vozík. Mám kamaráda, který s jedním jezdí. Respektive už ne, vlastně oni ho vykopli. To co vtipnýho důvodu, dělal, že je nemocný a šel na jednu společenskou akci, kde ho našel kolega a napráskal ho. Když se nám to stane, tak to moc vtipný není, ale když se to stane jiným, tak je to strašně vtipný. Příliš málo energie, musím tady něco obnovit. Zapnout tenhle ten generátor, že by? Ne, ještě něco jiného. Neplatné zařízení. Kurňa, tady nemůžu nic dělat. Co to je? Tamhle je jedna věc. Takže bych měl nejdřív zapnout tohle? Jasně, nejdřív tohle. Zapojit ovládání dílny. Opět mi to píše špatný tlačítko z nějakého důvodu. Teď půjde zapnout tohle. Že by? Málo energie. Tak ten generátor? Nebo je to ještě jedna věc, kterou jsem prošvih? Asi jo. Jasně, to je ono, zapojit ovládání dílny. Tohle jsem si předtím vůbec nevšiml. Co pak nám to udělá? My fakt asi budeme muset někam odjet s tím autíčkem. Jdi někam, to by bylo skvělý. Tak jo, teď je nejspíš na řadě tohle. Už to svítí zeleně. Jo, jasně, zapojit ovládání dílny. Ještě, že to nemusí dělat několik lidí vždycky najednou, že to jde takhle v klidu po pořadě. To by byl větší problém. A teď konečně budu moct zapnout tohle. Jasně, aktivovat naviják. Tak, ten nám spustí autíčko. A budeme moct odjet? Nebo nám naopak vytáhne autíčko a budeme moct vlít spod něj a nebude autíčko. No jasně. Přesně jak jsem si myslel. My máme vlít spod něj. Tak už jsem měl chviličku radost, že tady budeme dělat něco strašně cool. A ono ne. Jakože ne, že by tohle vůbec nebylo cool. Ale víte jak. To je jak to, že neplatný zařízení? Teď už jsem si ladičku jednou vylepšil. To tedy ještě víc levelů, nebo co? Mám skákat? Jak je to hluboký? Jenom takhle. Dobrý. Kam pak nás tohle povede? Náš momentální úkol je pořád dostat se k reaktoru. Ještě furt nejsme ani v dohlednu. Velikánská šachta akorát na to, aby za mnou přišel vetřelec. Začukám radši. Vždycky, když začukám, tak to úplně podělá mikrofon. Tentokrát jsem to udělal hodně daleko od něj, ale stejně ho to podělá mě, to je jasný. To je vždycky, já mám na to štěstí. Co to je? Jo, dobrý, je tu žebří, už jsem se lehl, že ne. Zasnu. V obě ruce jsem měl na žebříku a stejně jsem zvládnul tu baterku zasnout. Jak já to dělám? Že bych ji měl na hlavě a ovládaný mrknutím nebo co? To by bylo hodně nepraktický, pokaždý, když bych mrknul, jak by se zapnula nebo vypnula. Tak jo, kam mám jít? Tam mám jít, tak já jdu sem. Protože znáte mě, že jo? Doufám, že je to na jontový hořák správně. Já jsem nějaký inženýr, panečku. Nejenom, že jsem genius a všechno. Teď mám k tomu ještě i titul. Tady jsem si teda taky vymyslel, stejně jako ty předchozí tituly. Ale nevadí. Když umím pracovat se všema možnýma takovýma věcma, tak... Aha! Jo, já jsem zpátky v téhle místnosti. Tak to mi nepomohlo, tohle. Nevadí, aspoň víme, na čem jsme. Doufal jsem v nějaký secret, ale... Doufal jsem v tu šroubovnici! Kde na nás bude čekat ta svinucha? Doufám, že už je za rohem. Tady někde.
zase stejná lokace jako předtím. Tady určitě, no jasně, tady taky hlídkou roboti. Mně to dává furt nějaký šrouby. Ale náboje do omračovače, kde pak? To ne. To bys to pak používal moc, to by bylo moc snadný, čampulíku. Je tu někdo? Není. Ale jdu správně. Tak dobrý. Je tu ta šroubovnice? Prosím. To by bylo fajn. Střelivo do šroubovnice, ale šroubovnice nikde. Neštěte mě už. Co pak je tohle za knížku? Frank Herman. Válka v totalitě. No to zní pozitivně, to zní přesně jako něco, co bych si na tom na místě chtěl přečíst. Krucinál, jsem neměl to rádio zapínat. To byl strašidelný zvuk. No nevadí. Tu máš omračovačem. To štípe, to si píš, že to štípe. To je parchant! Ty potřebuješ víc, nebo co? Dobře, poslední taky padne na tebe. Ono mu to nic nedělá! A co já s ním mám dělat? Já tady zhebnu! Protože, no, jako co? Pojď sem, a já to teďka oběhnu. Si píš, že uteču. Ohohoho, další střelivo do šroubovnice. Není tady ta šroubovnice. Šroubovnice! To si píš! Ne, nestihl jsem to! Nestihl jsem to! Dál od tebe! Teď mě nesmí chytnout? No, kruci, no tak už je po mně. Dobrý, tak to nám nevyšlo, ještě jsem si to uložil hned před vstupem do téhle lokace. Se vám přihlásím se šroubovnicí a doufám, nerušen žádnými roboty. To mě zajímá, jestli to byla moje blbost, že jsem se nechal odhalit s tím maskovaným robotem, nebo jestli on se prostě za mnou spavne a oni chtějí, abych tady měl tu kritickou situaci. Aha, on je tady. Aha, tak oni to fakt po mně chtějí. Tobě vážně nestačí omračovací obušek? Co takhle? EMP. Těmhle fakt nevadí. Děláš si ze mě srandu? To je tím oblekem určitě. Ten oblek mu nějak přidává výdrž. Tak, ber šroubovnici, prosím tě. Tak, rychle to nabij. To teda ne. Já se netrefil! To je strašný, tahle situace. Tak, moment. Jdeme trošku dál od něj a nabijem to pořádně. Počkej, já nemám přebito. Přebito. Rychle to přebij, vole! Proboha, ženská leva! Co to má bejt? Za trapný prdítko! Jak se s ním mám vypořádat? Když nemám žádný zbraně. Říkajte, já se mu skovám. Další střelivo. Tady za ty bedny a počkám, až se vrátí. Ha! Vymakáme si ten náš stealth. Obešel jsem ho. Tak jo, máme tady střelivo do šroubovnice. Máme tady tu šroubovnici. Jo, to už víme. Ber další střelivo. No a co teda? Co teda s tím? Můžu do toho mít jenom jeden náboj naraz? Jak se s tebou mám vypořádat? Parchan Teren! Co to je za zbraň? Teď mu dělá úplný prd! Úplný prd! Přebij to! To je úplně vohovně tohle, co to má vejt? Ne, tohle je nějaký buglí, to není možný. Jediná zbraň, kterou se mu můžu tady ubránit a nic nedělá. Přebij to, prosím tě. Ženská pitoma. Co to je? Tak to nemůže být ani kvůli tomu obleku. Vždyť já ho prostě trefu do ksichtu. No, to potřebuje nabít ještě víc. Takhle. No a zase jsem mrtvej. Co to je? Nějaký kód do záklopek je 6832. Píšu si to. Co tu ještě máme?
rozvod elektřiny, vypadává proud, OK, co to ještě máme, jdu tě hledat. Tady píšou, že šroubovnice dokáže do Androida vyvrtat díru, pochybuju, hele, tohle je ten kód, 6832, já to nemůžu udělat manuálně, 68, sakra, 6832, nefungovala mi numerická. Tak jo. Parchante. Co to je? To prostě nic nedělá. Ne. To neexistuje tohle. Debilní zbraň. Pitomá zbraň. Já jsem byl nadšený, že tady konečně něco máme pořádnýho a ono ne. Nic mu to neudělá prostě. Ono to vypadá, jako bych se skoro do něj ani netrefil, nebo co? Nebudu se ptát na žádný protokol, já jdu prostě někam úplně jinam. A to jako, co to má být? To já mu nemám střílet do hlavy, nebo... O co jde? Tak jsem zase zhebnul. Je to úplně o ničem je ta zbraň, kašlu na něj. Je to tím oblekem, nebo co to je, já nevím, umířím normálně do hlavy. Snad nejsem až takhle levej. Pětkrát jsem do něj vystřelil a nic, prostě nic mu to neudělalo. Tenhle je nějaký buglej. Možná jako ten robot, co minule... Prostě taky nešel zabít nějakým záhadným způsobem. Nesvítil mu oči, ale přitom byl naživu, pamatujete si na něj. Necháme tohle bejt a... budem si hledět svýho. Teď se tam pro změnu bugla šroubovnice a kouká přes zeď. To je nějaký podivný. No, já ho tam nechám dojít. A normálně si to obejdu. Vidíte tu šroubovnici tam? To je zajímavý. Ta hra je dneska nějaká podělaná. Jinak si to nedovedu vysvětlit. Každopádně bojovat s ním fakt už nehodlám. Máme ho vyřešenýho. Snad nás neuvidí přes tu jeho výlohu. Furt ji vidím, tu zbraň. To je ale otravný. Musíme jít jinam, snad nebude vidět celou hru. Dobrý, kouká se někam na druhou stranu. A, už zmizela, když jsem zamířil konečně. Konečně si hra uvědomila, že ji celou dobu držím. Tak jo, vyzkoušíme i když tak na nějakým normálním robotovi. Třeba bude o něco účinnější, tenhle fakt neměl smysl. Já nevím, co to je ty obleky, co mají na sobě. To není možný, aby byli kvůli ním odolní proti průstřelům nějakým velkým šroubem, ne? Chápu, proč na ně nefunguje EMP, jakože jo, může to být nějaký ochranný obleček, ale... Co? To je divný prostě, to je divný. To je fakt bug. Tohle tady nemůže být naprogramovaný schválně. Blížíme se k reaktoru. Teď mám třeba výtah, OK. Tady bych měl problém, kdyby po mně pořád šel, tady by mě dohnal, než to sem dojede. No dobrý, je tu hned. Je to v pohodě. Ale už sem někdo fakt jde. To je akorát. Nedoženeš, nedoženeš. Ricardo, have you ever been to the reactor? Never took that at all. I did some training in one. Seems like a lifetime ago. Každopádně, já už zase točím hodinu a čtvrt. I když to dneska budem muset hodně sestříhat, tak prostě uvidím další ukládací terminál a pá Sevastopole. Zase třeba za týden nebo tak. Máme tady nějakou poznámku, přehraj to. I hid, but when I looked up, it wasn't there. I think it went into the floor, maybe the ceiling. Sevastopol's a maze, could be living anywhere. This must be what the marshals have been chasing. This shouldn't have been kept from me. Chief out. To je pravda, může být kdekoliv. Co pak je to tady? Brkovnice! A revolver! Co? To byly moje zbraně tohle? Asi ne, to byly někoho jinýho. Nedostal jsem zpátky svůj plamenomet. Nicméně zůstaly mi moje náboje alespoň. Tak dobrý, mám zpátky pořádný zbraně, ne tuhle tu hovadinu, která nic nikomu nedělá. I když asi má, nevím. Tak jo, tak jo, tak už nejsme úplně k ničemu. Na druhou stranu mi to říká, že tady bude o něco víc konfliktu. No. Jak jsem slíbil, je tu ukládací terminál, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, asi to dneska bylo takový, nevím, podivný, za to jsem já nemohl,
Ale stejně, hoďte tam ten like, napište mi nějaký komentář, jestli máte co říct, jestli se stydíte tady, tak můžete na Facebook, ten je v popisku pod každým videem, dejte tam, to se mi líbí, protože tam občas dávám nějaký informace navíc. A dejte odběr, jestli nechcete o žádný z mých videí přijít, i když účinnější je ten zvoneček, který funguje v podstatě jako takový alarm a vážně zobrazí úplně každý video. Těm odběrům se do toho někdy nechce. Lovu, zdar!